jsme společnost Aquaponia, což je firma, která převzala název spíš pro toho, řekněme, ekosystému, který se tak nazývá. Já jsem Honza Rušek, jako jeden ze zakladatelů, vedle sedí Petr Velich, což je člověk, kterýho jsme předali jakoby třetího do týmu, řekněme, těm zakladatelům, takže asi tak. Společnost vznikla s tím účelem, aby byla nějaká lokální farma v rámci blízkosti velkého města a vlastně k ověření těch všech informací, které jsme o aquaponii měli k tomu, aby jsme mohli zásoby prostě větší města a lokálně, nemuselo se to vozit přes půl světa a zároveň ty potraviny a suroviny, které od nás vlastně jako vychází, tak jsou vlastně v té nejvyšší možné kvalitě. To znamená, že ryby a zelenina jsou zrovna v Čechách jako dost málo, řeknu, jakoby rozšířený a je potřeba trošku s tím něco udělat proti tomu konvenčnímu zemědělství. Vlastně aquaponická farma, pěstujeme zeleninu a chováme ryby v jednom systému, říkáme tomu v jednom ekosystému, spolu vlastně žijí v symbioze, vzájemně si pomáhají. Ty rostliny pěstujeme v hydroponickém systému, to znamená, že kořeny těch rostlin jsou volně ve vodě, nejsou v hlíně nebo v substrátu a veškeré živiny, které vlastně čerpají pro to, aby rostly, tak čerpají právě z té vody, kterou jim dodáváme od ryb. Jo, tak jako tím, že se pohybujeme mezi lidmi, tak se asi inspirujeme a těch projektů v hlavách máme asi hodně. V loňském roce jsme takhle přišli i na to microgreens, který dneska úspěšně ve velkým pěstujeme. A na to jsme taky přišli jenom tím, že jsme se na to nikdy narazili a začali jsme se o to zajímat. Takže ne, že bychom do toho přišli už jako s hlavou plnou nápadů jako finálních, ale naopak, čím víc v tom oboru jsme, tak tím víc nápadů máme a spíš se začínáme obávat toho, že už to do konce životu asi nestihneme všechno zrealizovat. Přesně tak, no, napadají nás, řekl bych, vzhledem k tomu, že se to snažíme pořád uzavřít jako jeden kruh a zároveň těch jakoby synergetických možných projektů ke každému tématu je tady hrozně moc, tak spíš si vždycky musíme udělat nějakou jako pipeline toho, co bychom chtěli ten daný rok jako doopravdy dotáhnout do konce. A je to získávání informací, spousta těch nápadů se tím dokáže projevit za rok a půl, až získáme spoustu těch věcí k tomu. No vlastně jako příklad může sloužit i letošní rok, kdy jsme otevřeli první bistro, protože tím, že se zabýváme už několik let výrobou masa a výrobou zeleniny a chceme to dostat na nějakou úroveň a pohybujeme se čím dál víc v tom gastroprůmyslu, tak nás napadlo, nebo jsme zjistili, že snad už je to i potřeba vyzkoušet vařit vlastní jídla a prodávat vlastní jídla. A v letošním roce na začátku, v půlce ledna, jsme otevřeli první bistro a rozhodli jsme se, že půjdeme i touto cestou, což by nás třeba předtím nenapadlo. Jo, tak vlastně neustále nás něco nového napadá a posouváme se dál. Aquaponii dostat mezi povědomí lidí, tak jsme vyhlásili, že budeme dělat prohlídky farmy. Lidi mají možnost na našich webových stránkách přihlásit na prohlídku. Je to každý druhý pátek v 10 hodin dopoledne. Vždycky ti, co se přihlásí, tak přijedou. Je to strašně milý, ukážeme jim vlastně všechno, co tady máme, provedeme je farmou a zakončíme to ochutnávkou. Je to vždycky kolem poledne, si sedneme, je to skoro takový jako oběd a dáme těm lidem ochutnat to, co se dá vytvořit z těch našich produktů a je to vždycky s velkým úspěchem, protože je to strašně dobrý. Jako nápadů, jo, a nejenom jakoby z českých hlav je po světě hrozně moc a jde spíš jenom o to, že mi přijde, že málo kdy se dostává finanční zdrojů na to, aby některé ty nápady byly uvedeny v život. Je spousta prostě doopravdy nápadů, ale už třeba v proveditelnosti, že nějaký prototyp a podobně. A těch věcí je hrozně moc a mi tam chybí prostě podpora těchto věcí minimálně na nějaký bázi do uvedení do prototypu a pak vlastně nabídnutí, řeknu, nějaký podpory jak marketingu, tak nějakého salesu na to, aby to bylo možno jakoby dát do světa. A v tom vidím jako velkou škodu jako pro svět, že spousta těchto projektů jako zanikne, protože nejsou peníze anebo ten nápad skončí někde v koši, přestane většinou toho zakladatele i to.
My v podstatě si zakládáme na lokálnosti a absolutní čerstvosti. A to znamená, že ten den, kdy ta ryba v podstatě se dostává k zákazníkovi, je taková ráno štěpová. Takže si říkáme, vždycky do 24 hodin výlovu se dostává na stůl. Na kvalitě toho produktu, protože na začátku jsme si říkali, protože oba dva, nebo všichni tady máme děti, tak jsme si říkali, ano, večer jdu domů, chtěl bych si dát rybu, vytáhnu v přískádě, to znamená, že prostě tak, jak by asi člověk chtěl, aby se vyživoval sám, tak to chceme nabídnout všem ostatním. A zároveň si myslíme, že je potřeba nějakým způsobem vrátit to trošku té planetě a přemýšlet nad tím, jak když už jsme ji trošku jako dancovali ty leta, tak dělat trošku něco jinak, aby to té planetě trošku ulevilo.